Jdeme si tady z Avataru a jdeme tady kousek opodál pro ovoce si nasekat, nařezat. Tak opouštíme Avatar. Jsou grapefruity. Jdeme si utrhnout pár kakao. Z toho se dělají všechny čokolády a tak, se můžete uvidit, jak to vypadá. Encinalo. Koukejte se, jo, takhle vypadá. Takhle vypadá kakao. Ja. Věří jen, takže nejdeštivější měsíc. Teplo, ale deště. Poslední zastávka citrony. Tak jsme dorazili, asi z hodinové procházky tady u sousedů. Jsme něco nakradli. A teď já mi ještě ukážu to kako, jak to vypadá zevnitř vůbec. No a tohle to je to, co sjíme v čokolády, kaká, granka, z toho to se dělá. Tohle se odsucá, to je to nejlepší, to kolem. A zbyde vlastně toto, to je ten kakový bob.